Čau lidi, já jsem Nohevera a dneska nás tu bude žrát barán. A to jako nechceš, ty vybíráme nějakou mapu. Tam tady ne, já nevím třeba to. Banana split, tam je escape. Je těžké. Ne, pokud jsem to pochopil, tak tady ten náš banán. Neslyš můj banán, ano, banana, tak to se jmenuje tady ta hra, tak pokud je v blízkosti banán, tak se to zčervená. Takže asi u mě je blízko banana, ale tady to musím otočit, aby jsem asi... On je tady, oh my god, tady je penízek. Já to jsem nečekal. Teda... dort. To myslím si, že musím brát. A pak to použít na dort, jako k ostatním dortům. O, tady je hodně penízků. Se mi líbí. Jak tady asi spí jako bezmluvci, ale... Já jsem samozřejmě taky vyspěl, už nejsem tak tam nejdu. Co se mu děje? Uhýbám k Minecraftu. Tak co tady je? Já tady musím něco. Nějaký číslo najít. Měl jsem to brát? Další dort. A to nemůžu sebrat, že jo? Nemůžu. Můžu to vyměnit. No, tady mám to dát sem. Asi ne, co? Ne. To fakt nevím, ale nic moc tady zatím není. Můžu... On je tady? Jo. A tady jsem už zase byl. A bude tady asi nějak zaseklej. Aha, ono jich tam je víc. Tady je trezor. Oh my god. Tam je... Ne. Tady je Jo, tady už jsem byl. Tady asi to jen tak nezjistí. Tady už jsem byl. Fuck! Ne! What? Fuck. On tady může zabít. Ne! Já jsem taky banán. Ne, já jsem byl poslední, ale za to nevadí. No. To se mi nedařilo, ale mám tady ještě helmickou výzdobu. Dobře, to se sadím. Ale smajlík, mám 1000 peněz. Wow. Jsem vás nečekal, ale za mě sekundu začíná. 3, 2, 1. Je vlastně mapu. Dáme banánový backrooms. Ne, to nemůžu. Tak dám školu. Escape. Předtím byla infection. Já jsem se infikoval. Něco píchli a jako... No. Co teď dělají dveře? Takže takhle. Jako my tam jdeme pomocí toho, že se otevírají dveře. Mám i víc životů. My budeme potřebovat... Ne, to je až totiž Já to pak tady otočím. Už se nespavnou tady. Jo, my budeme muset najít asi... Jo, jasně. My budeme muset najít 3. Ani nic. A máme ty daily questy. Ale něco je za mapu. Daily questy. Help complete 17 puzzles. Já něco teď to znamená. Asi že mě nemůže vidět. Tady to vidím banana, no. Nevím. Jsem vysbral. No. Se máme nosit. A teď cibula.
já jsem se bral cibulu. Teď bude exit. OK, takže tam pak budeme muset ujít. OK, ono to je háda týpečka, to radši tam půjdu najít, ale dobře. Tady jsou. Tady je ten. Naklikám jako. Myslím jako na to naklikání hodně, ale musím klikat. A třetí. Jsem tady tu hadíci, nebo tady ten volant, asi to není volant. A tu teplotu, nebo nevím, jsem úplně zvládl na pohodu a sám. A tady billboard, ok. On někdo mě. A teď už není. A teď dot. Beru. Skočím a to byl někdy tady, si to dá udát, ne? Jo. To je poslední, ne? Nebo někdo u mě. Pomoc. Jež. Ne! On byl život. A dot se tam dál, ne? Já teď vím. Já tam vidím. Ne. Mě vidí. Bude tady schválně u dveří. Jo, my můžeme už utíct. Shit. Já do druhému východu. OK. Tady to jenom můžu. Jež. Já myslím, že je to ten. Cibula. Beru cibulu. OK. Vy neběží za mnou. Yes. Zdrhl jsem. Tomu prokletýmu banánovi. Doufám, že jako on mi nechtěl vlízt někam, no. Ale to končí. Feast is over. Teď za 16 hvězdiček můžu jít sem. Hvězdičky tenka. Aha, to jsou kódy. Teď si můžu kupovat skin. OK, mám banán. Normálního banana. Počkej. Já chci vidět, ale jako... Co mám já za věc? Banana. Random skin. Jako random můj skin. No, uvidíme teda, co budu. Jo, tady dáme, já chci backrooms, banana backrooms, to moc nebylo. Escape samozřejmě. A my dáme banana split. Banana split. Tak jdu na to. Tyjo, to je hustá mapa. Jedu dolů. A možná se možná spal dolů, že? Jako se spal do Amador a někam mu dá tady krb. Se sedím. Jedu dolů teda. A to zdrhám. Takže naschle. Tady máme tady ty kolečka nebo tačce a pohoda. Mi zase, ne, dobrý, mám pořád ten. A nevím, kam mám dát. Možná někde nahoře. Si myslím. Ale nevím. To je další tort. Jím tam dal slupku, to je ale. Spotřebujeme, aby na mě nešli. A teď jsem už byl. Už jsem se jako to banán. No já jdu radši teda sem. Tady teď někdo dokončil puzzle, ale já bych jako rád by jsem docela našel ten banán. Ten dort. No tak tam teď nejdu. Zkusím teda do spoda teda jít. Pokud se teda dá. Tady možná budou někde ty a tady se. Jo, tady se možná dá někam.
Tyjo. Já fakt nevím. A tady další dort. Já našel jsem hodně dortů, ale nenašel jsem to místo, kam se dávají, jako kam se mají dát. Ty máme 2 minuty. Na to OK. Doufám, že teď tady není. A tady je Tereza, takže tam asi budeme moc pak utíct. Ježiši. Našel jsem ten kód 243. Ten je dole, vím. 243, myslím, jo tady. Aha, už to někdo udělal. Ty já nepořádně, kam mám dát ten banán. Co, někam sem? Open in 1 minute. Ale takže vlastně můžeme jako čekat, že tady to vlastně nemusím dělat. No. Tak jsem našel, kam se má dávat ty dorty a můžeme mu týct to prčic. Teď už nás vidí. Máme se s tím utekli. Myslím si, že to je docela pohoda. Má jako jeden život, když... OK, yes. Po druhý jsem zdrahl. Že jsem jako ještě našel to místo. Tady jsou cibule, ano. 5. cibule, kterou jsem našel. No nic. Já jsem byl Manny a zatím čus.